Aničko, ahoj. Ahoj, Honzíku. Tak, já se tě zeptám rovnou na to, jak ses dneska cítila. Bylo to tvoje poprvé v roli modelky, je to tak? Ano, úplně poprvé. Očividně to není moje role, takže jsem ráda, že to mám za sebou. A není ti to blízký, i když se třeba sdílíš sama na Instagramu, tak to máš radši, že to máš sama pod kontrolou, nebo jak to je? Já mám i ráda, když se natáčím já sama, že je mi to komfortnější, když jako jsem sama v té místnosti, nikdo mě neruší a nemám se jako před kým stydět vlastně, takže jsem vlastně taková pohodlnější, uvolněnější, je mi to příjemnější. Tak každý člověk pak řekne, no jo, ale teď je to holka z Instagramu. Jak to? Bereš to tak, že třeba ten Instagram v uvozovkách je v takovýhle míře chvíli, nebo si myslíš, že má být jako takový to, když si na Instagramu měla by si chtít, mělo by to být vidět, jak to vnímáš ty? Já si myslím, že je to strašně individuální a na tom mém Instagramu já si rozhoduju o tom, co tam nasdílím a co ne. Takže je to vlastně v mých rukou a to je mi pohodlný. Dostali jsme se k tvému Instagramu, který se jmenuje Recepty od Aničky. Ano. Jak ta myšlenka vlastně vznikla? No vlastně úplně jednoduše, protože mě bavilo vařit a tak jsem říkala, že vlastně tu radost budu sdílet s ostatníma a uvidíme, jestli to bude fungovat. Očividně to funguje a já jsem za to ráda. Protože vlastně ty si k tomu počtu těch followerů přišla vlastně velmi rychle, je to Ano, tak? ano, vlastně během 1 roku. Řekněme. Co si myslíš, že za tím tvým úspěchem stojí? Je nějaký recept od Aničky na to, jak sehnat tu silnou základnu fanoušků? Asi jako netlačit na pilu. Prostě netlačit na pilu, dělat to, co toho člověka baví, aby to bylo přirozený. A musí to být jako na jednu stranu zajímavý, aby ty lidi měli důvod jako mě sledovat. Ty to máš promyšlený, nebo vlastně si to ty a ukazuješ, víš, jak to myslím, jako přemýšlíš hodně o tom, jako jak tam budeš vypadat, jak to budeš svítit, nebo to celé vychází z nějaký přirozenosti? Je to přirozený a myslím si, že to je to, co funguje. Kdybych tam jako byla nastageovaná, tak to ty lidi už teďka moc jako nebaví a asi bych to cílila i na jinou platformu, než na ten Instagram. Takže jsem to prostě já. 30 let, kolik ti je, není žádný věk, ale přece jenom začala jsi s Instagramem, tím profi relativně pozdě. Spousta lidí začíná jakoby dřív. Ty jsi začala teda profi Instagram dělat teda v 29 nebo Ano. v 28. Musela jsi k tomu dozrát, dojít, znát tu platformu? Já jsem si musela dospět do věku, kdy jsem si byla jistá, že to dělat chci a budu rozhodovat o tom, co tam budu sdílet nebo nebudu. Asi kdybych to začala mladší, tak je možný, že na ty sítě nasdílím něco, co pak mi bude líto, že jsem vlastně zveřejnila, protože furt si vlastně střežím docela to soukromí. Myslím si, že i když ten Instagram mám dost velký, tak to soukromí mám jako dost schovaný před těma lidma. Nemyslím to nějak zlé, ale i s tou vlastně platformou těch sledujících si myslím, že je lepší nějaký věci jako držet pod pokličkou a zaměřovat to na to vaření a na moji osobu. A cítíš od tvých fanoušků, že jim to třeba chybí, nebo cítíš to, že opravdu ta základna chodí pro recepty a jdou tam za tím daným účelem? Spousta lidí, třeba když jsme teďka vlastně postavili, tak by rádi nějakou tour po celém domě, viděli by vlastně, jasně, ty lidi by rádi viděli všechno, ale já jsem, myslím si, docela jako jasně nastavila ty hranice, co ty lidi jakoby uvidí, neuvidí a většina těch lidí to vlastně chápe a rozumí. A pojďme k tomu příjemnějšímu. Co ty ráda vaříš? Já vlastně nejradši peču. Aha. A to je ten paradox, že já na tom svém Instagramu sdílím hlavně slaný recepty, nějaký obědy, večeře, ale já nejvíc vypnu, když peču. My jsme v tomhletom projektu, který spolu děláme, máme i cukráře Josefa Maršálka, Pepu Maršálka, co třeba někdy jí dopeče celá země. Přemýšlela jsi o tom? Tak na to jsem moc velký amatér. Myslíš? No jasně. Tam jsou jako mnohem zkušenější a šikovnější lidi. Já jsem furt ten amatér, protože to si to hezky peče doma v klidu a hlavně já mám ráda tu svoji pohodu. Kdybych někde musela něco dělat na čas, na sílu, už by to nebyla ta zábava, kterou jako já v tom mám a já v tom vidím. Jak často se snažíš vlastně dávat ten obsah na sociální sítě? Co se týče těch receptů, tak vlastně hodně vycházím z toho, co mám doma, co zrovna vařím a to nějak extra jako plánuju, jak často ten obsah sdílet budu a to mám nastavený, že chci dát aspoň 3 recepty v týdnu a to se snažím dodržovat. Což pak samozřejmě tlačí i na to, že musím tvořit ten content, ale ten je vlastně dost přirozený a vytvářím vlastně to, co zrovna mi padne pod ruku. A když opustíme jenom to vaření, to není ale tvoje hlavní náplň práce. Je to tak? Ano. Nevím, jestli o tom chceš mluvit, co děláš i jinýho, nebo... Já vlastně všem to sděluju, že máme s manželem podnikání a tímto vlastně i uzavřu vlastně tuhle kapitolu, že vlastně víc o tom nějak sdílet nechci, aby se ty lidi soustředili na to moje vaření
a tu vlastně práci, protože to je ten můj koníček a to je to, co mě tam vlastně baví a co sdílím a tu moji práci tu tam jako držím do strany. A co všechno ostatního tě baví? Cestuješ ráda? Kdyby ses měla udělat takovou krátkou vizitku ve 3 větách, tak jaká jsi? Jo, tak tuhle otázku přesně úplně nesnáším, nerada na ní odpovídám, ale asi mě baví prostě učit se nové věci. Já miluji jako poznávat, tvořit, takže učit se nové věci a furt se někam posouvat a rozvíjet. My jsme se společně na této kampani dohodli, protože jsi i naše stálá klientka, už několik let k nám do salonu chodíš. Ty si nám i dlouho v uvozovkách tajila, že se zabýváš nějakým Instagramem a věcma. Přemýšlela jsi dlouho o té nabídce víc té tvý komfortní zóny, protože předpokládám, že to pro tebe je vyjetí nebo krok bokem z komfortní zóny, nebo tě ta nabídka potěšila, jak jsi to vnímala? To rozhodnutí bylo jako dost spontánní a i na základě vlastně toho, že jako vám chodím jako strašně ráda, baví mě to, tak jsem říkala, proč bych vám jako nepomohla i s tímhle projektem. Takže jsem o tom vlastně vůbec nepřemýšlela a až ty poslední dny, kdy se to blížilo, tak mi docházelo, co mě čeká, a proto padalo i tolik otázek o tom, jak to bude, co to bude. Takže mě to vlastně docvaklo až teďka ty poslední dny, kdy už se z toho vlastně nedalo vycouvat, takže... A vycouvala bys, kdyby to šlo? Zcela upřímně. Asi ne. Já mám ráda jako výzvy a myslím si, že to jako tváří toho člověka zase nějakým směrem, takže mě vlastně tyhle ty výzvy baví. A myslím si, že by lidi měli jako vystupovat z té své komfortní zóny. Protože k nám chodíš už dlouho, dá se říct, do salonu. Co tě na tom salonu vlastně baví? Co ti tam vyhovuje? Proč? Co tam je to? Jak to na tebe působí? Protože ty to můžeš říct jako i ostatní, ale jedna z nejvíc, protože si prostě byla běžnou klasickou platící klientkou, která vezme svoje peníze a někde je utratí. Mně odpadla ta starost a ten strach z toho výsledku. Já tam prostě jdu a vím, že to dopadne dobře. A to mě na tom baví. Já tam sedím na tom křesle, já už Teresce nemusím říkat, co chci, protože mě s těma vlasama furt dělá to samý a já si tam jdu odpočinout. Že jsem měla špatné zkušenosti, ona ta blond je trošku náročnější, takže mě na tom baví, že já tam přijdu a vypnu. A výsledek je vždycky perfektní. A je to pro tebe opravdu relax? A co teda relax pro tebe všeobecně znamená? Když nemusím jako přemýšlet o práci a o povinnostech, co mám, a fakt když jako vypnu tu hlavu, což je strašně těžký. I vlastně, když člověk podniká sám na sebe, tak je strašně těžké jako přestat pracovat a nastavit si ty limity, což já zatím moc neumím. Takže mě baví to, že se tam zapovídám s Tereskou o vlastně nepodstatných věcech, o takových prázdných tlachání bych to nazvala a strašně mě to baví. Takový to ženský povídání. Ano, přesně tak, přesně tak. Aničko, ty a vlasy, sama si zmínila si blond, byly někdy experimenty? Můj největší experiment byl asi, že jsem měla červený proužek v ofině, ale to je všechno. Já jsem se tý blond držela vlastně furt. Začala jsem to lehce nějak barvit až, řeknu, někdy v 25, takže jako experimentování není úplně, já jsem hrozná konzerva v tomhletom. A kdyby ses měla zasnít a dovedla by si něco představit jinýho na sobě, i když by to byly opravdu ty představy? Ne. Tohle je moje prostě a já to měnit nebudu. Ani jsem nikdy nepřemýšlela o tom, že bych to stmavila nebo cokoliv, ne. A ve střihu? Krátký, ofiny, věci? Já jsem to nejkratší měla asi jako po ramena a já bych dál nešla. Takže dokud mi ty vlasy porostou, dokud budou zdraví, krásný, tak já je budu nechávat dlouho. Aničko, jak se o vlasy vlastně staráš? Jaká je tvoje běžná péče? Šampon. A pravdu. Šampon, kondicionér, maska, tím končím. Samozřejmě nějaká termoochrana před foukáním a to je vlastně všechno. Když si představíš ještě, máš něco vysněného ve smyslu jako, že bys chtěla být úplně platinová, jako, jaký jsou nějaký takový jako vlastně sny vlasový? Jo, tak mně se jako líbí taková ta švédská platinová blond, taková ta jako opravdu studená, ale to vydrží jako 2-3 týdny a pak bych musela jít znova. Já na to nemám čas, takže jako je to zatím v tom snu a kdybych měla čas vlastně chodit pravidelně, tak bych do toho klidně šla, ale to je asi maximum, kam bych zašla. Aničko, a prozradíš mi nějaký tvoje guilty pleasure? No, přemýšlím. Jako v jídle třeba? Třeba v jídle, pojďme. Hranolky. Já jsem hranolkový člověk prostě. Já i když jdu, tak si dám sát a k tomu hranolky, protože hranolky prostě miluju, takže já podle hranolek soudím do restauraci, takže. A tak já ti moc děkuji za rozhovor. To bylo nečekané. Nečekaný, ano. Odpověď. A hranolka je s tatarkou vždycky? S kečupem. S kečupem? No rozhodně s kečupem. Tak jo. A nebo lanížový.
a ty bez ničeho. A na ty máme recept u tebe na profilu? Nemáme. A kdy bude? To nevím, já si na ně ráda vždycky zajdu, takže... Já ti moc děkuji. Ale doporučuji stejkárnu na Chodově, tam mají výbor. Dobře, moc děkuji za rozhovor. Já děkuju.